Body burning, neboli hoření člověka. Je to jedna z nejzajímavějších aktivit, které v kaskaderské profesi máme. Máme dva druhy. Jedno je klasické hoření, kde hoří buď část těla, ruka nebo noha, anebo full body burning, což znamená hoření celého těla, živá pochody. Nově máme novou technologii, to je druhá varianta, a to je naked skin burning, kdy vlastně hoří holá kůže jen za pomocí ochrany gelu. Co se týče naked skin burningu, shodou okolností náš tým je držitelem českého rekordu v délce hoření. Nádhera. Výhoda této technologie je, že je mnohem bezpečnější než to klasické hoření a dává filmařům možnost hořet déle, lépe a intenzivněji. Takže i vy hořte pro náš projekt Kaskadéři SRO.